jasný, jo. Vždycky si vemo balón, to natáhněte si to za ten kruh, natáhněte si to dál, natáhněte si to dál za ten kruh. Vnější, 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 natáhněte si to za kruh, když má balón. Běháš s balónem a s tím daným hráčem si to dvakrát narazí, že to dáš, on ti vrátí, znova dáš, on ti vrátí a zase běží na. Vojta na rádička, pojď. Přebírá, nepřevažte se u toho šifrinu. Pojď, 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 jeden, no, my vyběháme u toho, já ty co běháš, jeden. Naše šifrině, já do těch šifrině, jo, jeden pár, dvádáš, už to zdychujeme, můžeme, jo. Hop, převezmu, narazím a dobíhám. To je ono, pojď. Zase oši, jdu kousek od míček, míči, jo. Nechoď k němu blízko, nejdřív si to otáhni kousíček. Ne, 1-0 platí.
Peťo. Tome, pojď. Tam, krásný to. Tady je balón, a? Hej. Sám, sám. Zada. Pojď tam, beri, beri, beri. Pojď sebe. Takže si volně vyběhnete tady 4 šířečky takhle.